Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboček, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner a kanále Krobot. My jsme tady na mapě, já vždycky si nepamatuju, instalace severní záštity, toto je název, tyjo, tak. A budeme pokračovat s přejezdem tady toho raketového návěsu, skončili jsme tady. Takže přede mnou už jenom kousek tady na této mapě, tady bych to chtěl takhle projet, vytáhnout to nahoru, tady má se možná to, no vidím, možná to protáhnu až sem nahoru, takhle, šups, vrátíme se na řeku Úrska a pak bychom to měli dovést do té továrny, nebo jak se to jmenuje. Uvidíme, jestli to zvládneme dneska, já doufám, že už to dneska zvládneme, každopádně pojďme dotankovat tady našeho Zigze, tak, takhle, opačně do Zigze. Prostě natankujeme celou Tatru, Tatra prostě už půjde po cestu jenom normálně vyměnit auto letecky. No a my tady s tím zigzákem. Jo, já jsem si řekl, že pojedu tudyma. Já jsem si říkal, co tady dělám, tak už vím, co tady dělám. A říkal jsem si, že bych s tím návěsem mohl jet tudy. Psali jste mi do komentářů, kudy jste jeli. Někteří Italom psal, jak to tahal i po břichu, hele, je vidět, že to prostě není jednoduchý. Já jsem zvolil tady tuto trasu, takže uvidíme, nakolik se s ním poperu nebo ne, nakolik to vyjde nebo nevyjde. Já určitě budu potřebovat ještě jednou dotankovávat to palivo, toto mě 100% nemůže vyjít, jo. To je jediná komplikace, kterou já vidím, to znamená, já poté, co dojedu na řeku Úrska, tak budu muset ještě potom zajet pro nějakou cisternu a dovést jako ještě jednou palivo tomu Zigzovi, páč mu určitě nebude stačit palivo na dojetí do té továrny. To je jediná komplikace, si myslím, která mě už momentálně čeká. Nice, co tady? No, tady ještě takový trošku jako zádrhelý, ale já si myslím, že toto by mohlo být úplně v pohodě. Jak jste říkali, no, ještě jste to psali, já to nebylo, jestli nevím, jestli to bylo pod minulým nebo pod předminulým videem. Tady je vlastně takových plno cest, které nejsou jako vůbec na první pohled vidět, třeba tady toto. Jo, to až když potom na to koukáš trošku více důkladněji, tak fakt potom jako nacházíš nějaký ty cesty, které tady jsou, stejně tak je to vlastně tady ten objezd nahoru, že jo. Mně to prvně nenapadlo, že to tady je, ale teďka když jsem na to čučel, tak jo, je tam prostě taková skrytá cesta, no. Těžko říct, jestli to je pro ty naše kolohnáty nebo ne. Tak co, no, trošku se mě, toto bude zatáčka, ty bláho, toto bude zatáčka. Tak toto nemůžu v životě takhle otočit. No možná, jestli to tady nevezmu na dvakrát, čověče. Možná bych to mohl vzít na dvakrát. Ne, to nedám. To nedám na dvakrát ani náhodou. Lukáš, já to tady, to bude jenom zbytečný, si myslím, plýtvání palivem. Teďka bych to potřeboval takhle stočit. Tak a teď to vlastně stáčet takhle. Nevím, jestli to prostě k něčemu je. Myslím si, že ne, protože ten návěs není zpátečku. Není dostatečně. Ne, toto nebylo dobré. Ještě bych ho musel totiž víc jako vytáhnout ven. Takhle, a teďka bych ho potřeboval povozit trošku rovně. Ještě víc rovně. Teďka bych ho potřeboval takhle. Sakryš, no, tak. Teď to. Toto je ono. Tak.
trošku dopředu. Takže tady si to potřebuju stočit. Tak, trošku dopředu. Tak, zase dozadu. Aj, my si... Ne, to vůbec nemá asi žádný smysl. Tak, teď jsem se do toho zapletl jako hodně dobře. Co, kam to vede tady nahoru? Jo, to vede na tamto, to nic, to nechci. Rovně, dozadu, rovně, tak. Hele, trošku to... čerta starýho. Tak, zaber. Tak, teď se takhle otočím. Tak. To je ono. Tak, a teďka to nepřetáhnu tyho silou. Možná jo, člověče. Jo, hodně dobře. Tak jo, ale spotřeboval jsem strašně moc paliva, no. To mě prostě bude chybět. Ale jak jsem říkal, já jsem počítal s tím, že na té řece Urstka prostě budeme muset dotankovat. Tak, takže tady bychom byli, já si myslím, že z toho nejhorší je opravdu venku. Jakože fajn, bezva, prima, teď to tady protáhnu jenom tady po tom boku. Samozřejmě bacha, ať tady nikde nezapadnem. Tak. Rys do brku, no ale tady ten, on se tady trošku propadá pod tím ledem, ale já hlavně si tady asi musím udělat naznačit, kde chci odbočovat, protože bych to taky mohl minout, jo. Tak zaber, kolo hnáte. No, hele, bezvadný, jedeš dobře, tady trošku se drž stále vpravo. No, možná bych mohl je tady... Rys do brku, tady už se mu nechce. Tak, tady si dáme zpátečku. A vezmeme to... tady kolem těch stromků. No, tady to bude potřebovat pomoc navijáku. Tak, pojďme na to. Tak, fajn. Toč, kámo. Tak, hele, ale jinak dobrý, jinak fajn, to prostě jede. Nevím, jestli tady za tím, za tou zatáčkou není náhodou nějaká komplikace. Snad ne, tyjo. Tady můžeme jít normálně na automat. Jo, úplně v pohodě, člověče, úplně v pohodě, 117 litrů, tady máme tu odbočku, tak pojď. Tak, tady to vyběhni na vrch, na háčku úplně super, jsem si myslel, nevadí. Jedem, motor se zadrhl, tak se zase oddrhni. Tak, rozjeď se. Tady ještě, myslím si, jsou dvě, jedna nebo dvě lampy. To bude ještě malinko voříšek, je mně to úplně jasný. Ty mapy, jak už jsem viděl poprvé, když jsem je viděl, tak jsem věděl, že to bude voříšek. Tak. Ajajaj, tady se nám to nějak zadrhlo, ale nevá, můžeme se přitáhnout tímto. V čem je ten zádrhel? Tak, už to prasklo.
nějaký shooter, nebo možná tady člověče i ten návěs je v problémech, OK. Takže pojďme takhle, nevím jestli... Jo, dobro. Tak. Toč, tak. No, tady už by to mohlo jít na pohodu, jenom tak mimochodem, kolik máme hodin? 14:06. Mhm. Začínali jsme v jednu, takže tady ten kousek jsme jeli, ty brďo, 13, 4 hodiny, no. 4 hodiny jako tady toho herního času. No, možná tady už můžu dát zase Ačko. Ať trošku třeba, možná šetříme palivo, já když to tady vidím, tyjo, my nedojedeme ani na tu řeku Urska. Možná ne, čověče. Protože 79 litrů je ještě na to, co mě ještě čeká. Tak si nejsem úplně teda jistý momentálně. Klasika, zase horizont, takže jo, dívej se, jak to tam jede po vzduchu, jenom po těch lyžinách tady. Tak, teď už se to chytá na kola. No a tady jsou jedna lampa a nevím, jestli tam je vzadu ještě druhá. Oh, tak to bude ještě. A možná je tam jenom jedna a potom tady ta zatáčka, no uvidíme. Já nějak se tím proberem. Tady musím jet hodně jako doleva, že jo? Si myslím teda. Tak co, jo, to by mohlo jít, to by mohlo, jo, tak ta lampa není zase až tak nebezpečná nebo zákeřná, tyjo, já si myslím, že to bude horší. Tak a 60 litrů už nám to tam začíná svítit červeně, pak jako nedojedu, tyjo, na tu Ursku to ani nezvládnu, tyjo. Já se tady budu potřebovat podívat kudy tudy. No, jako mapa ukazuje přímo tudy, ale uvidíme. Počkej. Nevím, jestli se... Ne, nabízela se cesta. Ještě tady by se mě zdálo, že by mohla jít cesta, ale... Ta tady tak nějak blbě končí. No, hele, toto je teda... Jako jestli fakt jako nemám jet tady, mám. Tady nevím teda, jako jak bych se tady probral. No možná to čověče zkusím tady, mám. Hele, zkusím to. Zkusím to tudy. V čem je problém, hoši? Tak, někde tady je problém. Pojďme se... Doufám, že... No, jo, přesně to jsem... To jsem nechtěl. Tak, zaber. A, tady má. Hele, já už to vidím, tudy. O, bude to probléma. No, hele, to mě už ani... Jak jsem říkal, mě to nevinde ani na tu řeku Urska. Toč doleva. V čem je tam problém? Tak takhle. No tady v tom držáku, no. Hernice.
Tak tady se přitlač. No, tak toto není dobrý. Tak, už jsme to, dá se, přetáhli přes to nejhorší. Teď se potřebuju dostat tady doleva nahoru, tady to bude. Zaber, zaber. Jo. No tak to je teda, to je, tady ten strom ne, ten ti neuhne, tak, to je vončo. Kolik máme, 15 litrů, no, tak to budem hold začít muset řešit jako to dotankování, tak, Protože toto je samozřejmě nehratelné, tak. Naštěstí tady mám na mapě, dalšího zigze, takže Rizobrku, ty jsi tam pěkně zabořil, takže pojďme to tady vyřešit, tady tu situaci, jednak vytáhneme tady toho kámoše a druhák dotankujem. Zaber, ty odive se, no tady mám, bych to samozřejmě jako určitě nevytáhl, ten návěs, tak pojď, tak to bude ono, takže první věc je vytahovačka a druhá věc bude teda dotankovávačka, tak. Hops. Zapnul motor u toho druhého vozidla. Tak, zaber, zaber. Tak, to je ono. Tak, tady teďka nevím, jestli to nechci udělat opačně. Vyměnit auto. Tak, jasně, že to chci udělat opačně. Já se potřebuji přitahovat tady tímto. Protože moc nechci, aby mě to stahovalo. Doleva, jasně. Ajajaj, došlo palivo. Dotankovat. Tak, hele, rezervní kolo. Tady jsem, počkej, Zix, kam jsem to teďka, opravárenská sada kufru, tak, takže tady jsem nevěděl, že mám ještě 40 litrů, tyjo, takže pojďme to tady ještě nastartovat, tak, hops, tak, toč, doprava, no, hele, tak to, nevypadá úplně marně. Tak, vyměnit auto samozřejmě. Tak, dotankovat. Šups. Tak, tohoto úplně na max. Jo, teď jsem si nebyl jistý, který ho chci dotankovat, tak jsem se musel trošičku zorientovat, tak šups, to máme. Teď tady tohoto chytneme na lano. Zapneme mu motor. Konečně, a jdem. Tak. Jako neplánuju tu nějak tahat dlouho na těch dvou. Ale pojďme to tady kousek zkusit. Toto možná bude trošku voříšek, že? Uvidíme. Klasika. No nic, tady to musíme udělat jinak, ano. Tady, no tady těch hrbolků několik, fajn, výborný. Takže vypnout motor, vyměnit auto. Jo, hele, tady to samostatný bude teda líp, čeče, to je zvláštní.
Takže jako myslíš, že to mám projet kolem něho? Možná jo. Tady se to zase zadrhne, protože je tady ten za to, no, klasika, to jsem věděl. Ale tak snad to přetlačím, tyjo. Dobře, tady zase jedu po těch stojkách. No, můžu samozřejmě udělat tady toto. Zaber, zaber. Tak teď už to přetlačím, už to vidím, jo, fajn. Tak, to máme a ještě mě tady chyba, ještě mě tady čeká na instalaci severní záštity nebo jak obrany. Tak mě tady čeká tady toto, no, toto bude ještě poslední věc, kterou musím jako vyřešit jízdně. A pak už jdeme na řeku Urska. Tak. Možná to z této strany nebude tak... No je to složitý z této strany. No, možná to fakt jako z této strany nebude tak složitý, jak to bývá z té druhé. Fakt že jo, člověče, přes té druhé tam je to vždycky tak jako na vyklopení těho nákladu. A tady z této strany je to v pohodě. No, fajn, bezva. A prima. No, takže to bychom měli. Tady už se nám vynořuje most. No a my valíme na řeku Urska. Sleduju tady na mapě Urska, kudy teda pojedem. Jedna varianta by mohla jít tady, ale nejsem si jistý, že tady tím se protáhnu úplně na čisto s tím přívěsem. Nebo návěsem. Tady mně to přijde, že občas jsou tady asi místa, kde to prostě nepůjde protáhnout. Takže sjedem dolů, takhle, tady vyjedem nahoru, takhle, tudy, jo. A ještě bych to mohl odsudit takhle možná narovno. A tady už po té cestě to bude pohodička, to už bude ty brďolaláč. Takže pojďme na to, uvidíme jak mě to vyjde s tím palivem, to je fakt jako hodně na knop. Ale tady už se to bude dotankovávat podstatně líp než na té minulé mapě. Takže nedělám si z toho nějakou velkou starost, auto máme dobrý. Čerto starý, už se tady zasekávám, ale v pohodě. To jsou jen takový menší komplikace. Tady doleva dolů. A jedem. No, tam je to akorát, myslím si, že zaražený do sloupek. Hele, divé se pěkně nazvedli. Výborný, skvělý. Tak, tady to sešpcem dolů. Potom dřevěný mostku. Tady je ta odbočka, o které jsme uvažoval, ale pak jako si netroufám to tam mám vzít. Že jak se tam zaseknu, tak prostě ten návěs nedostanu ven, to mě za to vůbec nestojí. Jako jenom tady takhle. Tady toto mě dělá starosti, víš? Toto mě prostě přijde, že nejsou schopen se tam tím jako protáhnout. A být to někde kdekoliv v přírodě, tak to nějak protlačíš, ale... I když teda ono jako auto, když se tam protáhne to auto, tak by se tam asi protáhli ten přívěs, ale... Hele, napište mi, jestli jste to tam někdo jel, nebo ne. To bude asi pro mě nejlepší. Tak, tady jsme z jedné části zase, jednu část máme zase nebezpečnou za sebou. Ještě se tady prodat tady tím lesem, no, dívej se, já jsem si to tak trošku říkal, že to tady nebude taky úplně. Ale začal jsem si to říkat, až když jsem se sem přiblížil, no. Tady potřebuju projet tou kaluží. 200 litrů, to bych mohl jako dojet, čověče, no. Když se tady protáhne to auto, tak se tady musí protáhnout i ten přívěs. Nebo ten návěs, tak. To
Ty mají úplně stejnou šířku, tak. Ale tady před náma stromek, tak jedem. No, nechce se mu, ale... Tak, pojďme to tady zkontrolovat, v čem je problém. Kde je to? Počkej. Pojďme dozadu na ten návěs. Tady to drží to kolo. Potřeba bych si chytnout tady toho stromku. Tak. Tak teďka, kde je problém? Tak. Zaber. Úplně nevím, kde je problém. Tak toto, třeba takhle. Nevím, proč nechceme jet. Tak to budu muset prověřit. Tak takhle. Tak teď. Tak, teď se to pohlo. Uf, tak to jsem se teda teďka, to jsem si oddychl. Ono ještě toto bude jako zajímavý projet. Tak, pojď, kámo. Neříkej mě, že tady má neprojedeš. Neříkej mě, že tudy neprojedeš. Tak, takhle. Ale jo, projedem. Nakonec s problémama, ale projedem. Tak, tady toto budem tahat na tento strom. Tak. Jo, dívej. Už se hne a jedem. A jsme z toho venku, snad ty jo. Zas další komplikace, ale to musíme tady takhle. To už musíme vytáhnout. Zaber. Kolik máme? 145 litrů, no. Počkej, co tady? No, dobře, zkusím to tady po té cestě. Já si totiž nejsou jistý, co to bude dělat mezi tím šutrem a stromem. Ale už jsem se... No, tak tady to hlavně jako nepřijede ten brdeček, zase klasika, že? Takže takhle. Uf, tak. Zaber. Tak, teď. Skoro dobrý. Ještě kousek, tak. Teď by to mohlo být, ale tady má to nepronde. Tak teď se ani dozadu nechci dívat. Ale jo, s odřenýma ušiskama, no, to je cesta, ty bláho. Ty brďo, no, tak tam jsem se bál, že neprojedu, ale tady jsou to úplně stejný problémy.
Tak, to bychom měli. Ještě nás tady čeká jedna taková no, ještě tady pár nějakých muldiček, ty jo. Ale už to půjde, tady jak se dostaneme na tu hlavní, tak to už přejedu ty brďo, jakoby nic. Ještě se jenom vymotat tady z tohoto. Tak, co zde, kde je nějaký problém? Nevadí, dáme přitahovandu. Tak, to by bylo ono. No, máme to nejhorší za sebou, tyjo. Toto už projedem jako malinu. Si myslím. Kolik mám? 100 litrů. To bych mohl ještě jako... Snad mě to vyjde, tyjo, přímo do té fabriky. Protože ono je to... Teď už jako fakt, jako tady toto vyjedu, tak to pojede jako... To jenom přes kopec, jo. Po silnici. To je pohoda. Ještě tady toto bude poslední buldička, kterou můžeme nějak se zaškobrtnout, no, richtig, takhle přesně jsem si to myslel. Takže tady po toto se pojďme přitáhnout. Tak, OK. No a hele, je to. Tak, tady doprava nahoru, pojďme se podívat do mapy a teď už jsme tady. A vyjedeme jenom tady toto takhle dolů a semka na nakladiště. Wow, tak to je, to už je pohodička. My máme 41 až 40 litrů paliva. A je to kousek, tady za zatáčkou budeme příště dolů, takže... Ale tak, člověče, ale tak, no. Ale nakonec na dvě epizody, já jsem si myslel, že to bude horší. Ta druhá epizoda si myslím, že už byla... Wow, tak to je v čudu. No to si děláte srandu ze mě. No tak to je dobrý, čověče. To je dobrý. To byla teda hodně nečekaná jako bouračka, to musím říct, no hele, já jsem vzal tady zase zigze, dal jsem na něho jeřáb a pojďme to vytáhnout, otočit, ale to bude komplikovaný jak hrom, to já si myslím, že to nebude tak jednoduchý, jako nemyslím si, že by tady s tím ten jeřáb jako nějak pohl, jo, to si myslím, že to prostě bude těžký jak hrom, tož, pojďme se tam podívat. A já hlavně teda nechám to vytažení a přetažení na příští epizodu, myslím si, že pro dnešek to stačí a aspoň se máte na příště na co těšit, ale jako bouračka to teda byla, hele, ten sloup měl povolit, jo, to jako chápu, že asi tam je namodelovaná nějaká síla, váha celého toho nákladu, ale to sice nemůže takhle odskočit do prkinka. To je v čudu, to je prostě úplně mimo. Úplně mimo. Pojďme vyměnit auta. Tak. Dáme odpojit přívěs. Zase vyměnit auto. Tak, teďka povolíme. Aktivujeme kotvu. No a v té další epizodě si to prostě přetáhneme. Takže díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a budu se těšit příště. Zatím, čau.